Ahoj, vítám vás u našeho prvního videa, jak postavit si jednoduchý pistonový výtah. Stačí nám k tomu redstone repeater, schody, tlačítko, tady to mám jako výzdobu na něco třeba, meč nepotřebujeme, nějaký blok a piston. A ten bude fungovat asi takhle, pak vyskočíte. Takže skočíme si třeba na volné prostranství. Tam si dáme dva bloky na sebe, na to tlačítko. Za to si postavíme takhle. A tady bude redstone. A ten vlastně funguje, že když si takhle stoupneme, krucená, tak ten nás odstrčí, takže budeme stát tady takhle. Ten nás odstrčí, sem si dáme schůdek, ten nás vystrčí až nahoru, tady bude další pískové třeba, sem dáme si redstone repeater na 3, tady povede další pískovec, takhle, od něho povede redstone, sem, skvěle, jestli to zapne se. Ne, to musí být blíž, pardon. Omlouvám se, jak jsem to stavil tam, jak jsem tam dělal hodně hrozných chyb, jsem to vymýšlel. Takže teď by to už mohlo fakčit. Ups, takže promiňte za ten zmatek. Co si dáme takhle. Zavedu se takhle redstone. A on nás takhle vytáhne sem si dáme blok. Na to si dáme další schody. A ten nás vystrčí, tam ten piston nás vystrčí sem. A tady si dáme takhle. Sem si dáme další. Takže pomůžeme si tady tím blokem, že si dáme sem schůdek. Tady ale už začíná ta obtížnější část být, protože musíme si nějak šetřit s místem, aby to bylo zamaskovaný. Takže si to uděláme takhle. Tady povede takhle, stačí na dvojku. Hop. Seskočím dolů, pustím, vystrčím mě to až sem. A tady bude ta poslední část. Jestli to chcete větší, tak mi když tak napište do komentíku. Tady bude další piston, který zase napojím takhle. A sem dám to napojím zase od tohohle. Takže si dám pískovec. Písko. Takže takhle si sem dáme redstone. Já nevím, proč to dělám z takové dálky. Takhle. Takhle, ten stačí na jedničku nechat. Pak to vytáhne sem. A to by nás už mělo vystrčit nahoru do cílové plošiny. Tak znova, promiňte. No, vidíte. A sem si dáme třeba klanc, schůdek. A tady si uděláme už normálně plošinu a nějak to zamaskujeme. To už je na vás čím, tak já to udělám rovnou z toho pískovce, když to mám tady, nebo to udělám z toho. Tak si něco vyberem třeba z netherbricků.
Jinak, jestli to někdo má už takhle postavený, nějakých let's playerů, tak já to nevím, protože jako já se moc nekoukám na let's playery, já si koukám jenom občas na Gonkyho a na Minecraftáka, ale fakt nic jiného nevím. Co jsem slyšel od lidí, že Gonky postavil nějaký takovýhle výtah, ale nevím, kdyby to někdo měl, jak mi napište do komentíku, no stejně si to tam nechám. Některým lidem se to šikne jako tutoriál. Tak. To vlastně už jenom takhle zastavíme. Promiňte, že mám krátkou vzdálenost, ale mě by se to jinak sekalo při tom natáčení. Tak a už si uděláme takhle z podlahu hezkou. Tady si to uděláme o jednu vyšší. A v dalším tutoriálu si určitě uděláme nějaký tutoriály na lektvary nebo nějak třeba jak si udělat pěknou mob trapu nebo nějak takhle. A tohle by mohlo patřit do té mob trapy. A kdyby náhodou, tak kdyby jsme přestali točit, tak to je kvůli tomu, že nás to nebaví. Ale ne, furt budeme točit, i když to nikdo nesleduje, nás to baví. Jenomže se omlouvám, že mým kamarádovi má nějakou divný točení, protože jemu může točit jenom 10minutový, takže třeba za den vydáme 10x 3 videa 10minutový nebo 8minutový. A určitě neváhejte to sklídnout, protože to bude cool. Takhle už to bude. Tady to taky zaplníme, třeba aby to na serverech na nějakých nevypadalo nevkusně. Takhle a máme to. Udělám si takhle východ ven. Tady to taky nějak zahraničíme, jako takzvaně, aby tam nebylo vidět. Tady to taky ne. A máme vlastně jako vejdle baráček s rozhlednou. A když vlezem dovnitř, když vlezem dovnitř, vstoupneme si takhle z pistonu, jsme nahoře, vyskočíme, máme krásný rozhled. Tak já se s váma loučím a budu se těšit na vás u dalšího videa, což bude tutoriál na lektvary na téhleté mapě a ahoj.